Je to tady, 3 vteřiny a jdem na to. A začíná zápas fotbalový versus fotbalik a hned první střet. Pozor, tak to je opravdu zajímavé, že nám to hned ukazuje od začátku, že to nebude nic jednoduchého. Ani jeden nevypustil. Ani jeden nevypustil, pozrieme sa na základnú peťku. Je tam Erik Jendrišek, je tam Luka Brasi, aj Šimon Fuzák. Vidíme tam Milarda, ak dobre sledujem, ale neviem. A je tam aj Zajo vpredu, vidíme, že je. No a první pětka fotbalovýho, Johnny, Dicky, Čermy, Hraby, Dodo. 18 Samir, ospravedlňujem sa, nie Milardo ešte čaká na svoju šancu. No, tak vidíme tam hneď niekoľko futbalistov, však Zajo aj Luka Brasi sú síce reperi, ale majú bohatú futbalovú minulosť, taktiež Erik Jendrišek, ktorým nemusíme možno ani predstavovať niektorým fanúšikom, účastník aj majstrovstiev sveta v Juhoafrickej republike. Pozor, teď střela Čermyho a Holec chytá. A páč, Dominik Holec ešte túto sezónu chytal v Poľsku, takže naozaj to je hráč, ktorý je ešte stále aktívny. No, bude problém mu dát góla. No, aj s tou robustnou postavou to nebude easy. No, tak Škodiák asi tiež nebude nejaký. Škodiák taky těžko prostřelitelný, vlastně v první sezóně fotbalového dostal pouze 8 gólů, tuším. Jeden z nejlepších obran týmu a samozřejmě brankář, ale taky stává se, že první střela na Škodiáka končí gólem, tak snad to dneska tak nebude. Zajo, ten sa stal v podstate, ako sme spomínali, už si spomínal, že v Bratislave vyhral korunu strelcov, najlepší strelec bratislavskej súťaže. No, nádherná střela! Šanca Dominik Holec. Kit Ivan vystřelil raketu z jeho namakaných nohou a Dominik Holec likviduje. No, podle mě se budou předhánět kluci, kdo dá Holcovi góla, ale... A Šimon Fuzák už druhýkrát taký sklz, dával by som si na to pozor. Neviem, či vie o tom, že sa nesmie takéto. No, taky záleží, jestli to pro ten showmatch neupravili. Já věřím, že pravidla zůstávají stejná úplně. Áno, ostávajú, len sa hrá 2x30 minút, treba povedať, takže sa hrá o 10 minút v každom polčase viac. Luka Brasi, kapitán týmu. Vypadá to, že tým fotbalist střídá po pětkách. Áno, toto je veľmi legendárny fanúšik, hlavne týmu AC N3M, aj to kamarát, aj Luka Brasiho, aj Zaja. Áno, Slovensko sa dostáva do vedenia. Pedro, čo si ticho? No, tak 3 střely na Holce, 1 střela na Škodiáka, je to tady, první střela gól. Samir. Tak snad tým fotbalový brzy odpoví. No tak toto, teraz nebudeme kamaráti, aby vedeli všetci. Naozaj pekná strela. No tak Škodiák klasika, prvá strela, prvý gól, jak si povedal, a teraz už to bude náročnejšie. Teď už nepustí nic. To už nie je možné. No, tak čekal jsem góla později, ale... Oj, celkom pekná prihrávka od Hexíka. Áno, pochválili ju a jeho spoluhráč. Škodiákův dlouhý nákop, to je pravda, že z toho dáváme často góly. Škodiák nakopne a většinou Epi nebo Čermy, což jsou ty naše čtvrtiligové posily, tak zpracují a dávají gól, ale dneska to nebudou mít tak jednoduchý. No, tak uvidíme, jestli nevytáhne jeden z trenérů nějakou divokou kartu. Podle mě musí někdo našemu trenérovi fotbalového říct, že nějaký takový karty máme, protože... No to som chcel povedať, že či vedia vôbec o tom. Já jsem to klukům říkal před zápasem, tak věřím, že se na to poptali. Som zvedavý, ako využijú tie divoké karty.
My jenom čekáme, až využijou Slováci nějakou a pak jenom skopírujeme. Tak, presne. Hra by hlavu nedosáhnul na tenhle dlouhý nákup od Škoďáka. Když sem kluci přišli, tak říkali, že malý hřiště a vysoká tráva, tak uvidíme, jestli si tohle říkali i kluci slovenský. Ale zatím jim to svědčí daleko lépe. Je pravda, že je to samozrejme iné ako umelá tráva, na ktorej hrajú vlastne väčšina z tých chlapcov. Mali futbal, či od vás alebo od nás. Takže podmienky sú rovnaké na oboch stranách. Kamaráda ze Sparty, protože si psali před zápasem, že tak se uvidíme, bráško, tak uvidíme, kdo z nich dneska bude na tom lépe na konci. Čermy vyrovnává levačkou a ukázal, že i Češi dokážou dát góla v tomto zápase. Hráč Tempo Praha. Tým Tempo Praha vlastně letos bojoval o postup do 3. ligy. Je Skálovička. Zajo mohol opäť dostať Slovákov do vedenia. Ale keďže Škoďák už prvý gól dostal, už to nebude také jednoduché. Už tam nepadne. Koukal jsem, že výškový nepoměr týmu, kdy na slovenské straně je vysoký Zajo, Brasy a my tam máme samý prcky. Průměr fotbalového výškou zvedá jenom Mixako a Johnny trochu, jinak to je všechno 150 cm. No bude to pro mě těžké dneska komentovat, protože většinou si dělám srandu z celého týmu já, z našeho, takže teď budu muset být na jejich straně a já to vlastně neumím. Tak si môže robiť srandu z našich, ale my si asi budeme z vašich. No třeba ze Samira, ten mě pak vyzve někde na souboj, no to já musím opatrně. Ten ťa nevyzve, ten ti rovno jednu ukáže. A teraz už samozrejme bývalý zápasník, teraz už sa vedlo. Pozor! 2-1! Karta se obrátila! A gól střelil Epi? Nebo Adam Borik? Kamera ukazuje Borika, ale myslím si, že to byl Epi. Jo. Štěpán Epi, Studnička. Veľa priestoru a veľa času nechali slovenský výber futbalík hráčovi na zakončenie. Erik na druhé straně, ale kde se vzal, tu se vzal, Epi zabránil této akci. Erik dával góla, když je v obraně. Erik Jendrišek pekne chcel prihrať Zajovi. Taková malá zajímavost, Štěpán Epi Studnička hraje za SK Rapid Psáry, což je vesnice, kde bydlím, odkud pocházím víceméně. No tak ty si ho vyskautoval. Tak. Bylo tam nějaký laso. Tak. A dúfam, že si dostal z toho niečo potom. Či? Tak sa to nehrá? Barter. Luka Brasi ako posledný hráč, čo sa často nevidí. Aj v roku 2024, keď prišli 2 české výbery a 2 slovenské, si to medzi sebou teda rozdali, vyhral ten slovenský, ale Luka Brasi bol práve ten, ktorý vpredu zakrýval tie lopty, vďaka nielen svojej výške, ale aj svalovej hmote, to povedzme tak. No, asi zřejmě reaguje na to, že padají góly, takže si musí stoupnout jako poslední a takzvaně to odmazávat. Ako správny kapitán týmu. Aha. No každopádně, co tak kluci zkoušejí, tak je něco jiného střílet na golmany 8. Hanspalky, než na Dominika Holce. Áno, samozrejme. Byť je teda větší branka, tak zatím je takřka všude. Musím jako smeknout klobouk před brankářem slovenského týmu, že... Samozrejme, ten rozdiel tam je veľký. Niekde stále aktívne v zahraničí futbal, tak to vlastne brankár, tak to musí vidieť. Aj. Pozor, teď tyčka. Zobíček se snažil prověřit a ještě dokonce zblokovaná střela, takže uvidíme rohový gól.
Dominik Holec bol aj v pražskej Sparte, tak troška srdiečko zaplesalo. Rána Johnnyho z dálky. Byl to vlastně jeden jeho z prvních gólů za tým fotbalový, kdy z poloviny hřiště napřáhnul a vymetl šibenici, ale od té doby zatím ne tak atraktivní góly, tak věřím, že dneska se mu to tady povede. No, když tým fotbalový zjistil, že bude chytat Holec, tak největší v úvodovkách bobky z toho měl Škodák. Chcel sa ukázať, ale... No ale vidíš, vyhrávate 2-1. Zatím ano, ale ještě dlouho do konce, takže zatím pokorně a v klidu. Takhle mi to samozřejmě vyhovuje, ale věřím, že ještě padne hodně gólů. A verím aj ja, máme naozaj veľa času pred sebou ešte, podotýkame a stále prizvukujeme, že sa hrá 2x30, takže tento zápas bude dlhší ako All-Star zápasy. Môžeme si možno predstaviť trénera Slovenska, Dalib, producent, reper, člen Haha Crew, tak ako aj Zajo, vydal už aj nejaké albumy a patrí najvýraznejším menám novej slovenskej rapovej generácie. Nejsem si jistý, ale udělali klip se 6ix9ine a nevím, jestli tam byl i Dalib. Jeho crew kedysi objavila aj svetoznámeho 6ix9ine a takže my tu máme takto, akože vieš, môžeš predstaviť svojho trénera. Do Johnny e-sport hráč, No, ale hrál e-sport FIFU za Spartu. za čo iné by mohol hrať? Taky pravda. Ale paradoxně začínal hrát fotbal v těch známějších SKách ve Slavii. Málo kdo to ví, ale Johnny chytal za Slavii. Velice pekne. On se samozřejmě tím moc jako nechlubí, ale to já rád zmíním. Áno, a to potom vystrihne a daj to, pošle mu to. Máme stále 2-1 v 11. minúte zápasu. Za Slovákov sa teda presadil Samir. Môžeš povedať, kto sa presadil za Čechov. Za Čechy Štěpán Happy Studnička a Kuba Čermák Čermy. No a my veríme, že to boli poslední dvaja hráči týmu futbalovej, ktorí sa presadili v tomto zápase. Pozor. Shelby mohol vyrovnať. Ale Škodák už další střely chytá. Nenechá žádnou další střelu projít za své záda. No tak teď... Krásne, 22 Explo. Môžeš toto hovoriť stále? No. Explo vyrovnáva 2-2. Takže jsem to krásně zakřiknul, no. Super. Tak ako si spomenul v predošlom zápase, je to jeho druhý súboj medzi Slovenskom a Českom. Věřím, že udělají taky nějakou sázku. No, ale akože treba povedať, že je veľmi pekné, že sa v oboch prípadoch súboj Slovensko-Českom a Zajo! Tesne. Pekný začiatok akcie od Dominika Holeca, ktorý teda vybehol aj mimo. No, musím říct, že nebyl daleko Zajo k tomu, aby dal góla a zvýšil na 3-2, ale naštěstí netrefil branku, ale i kdyby ji trefil, tak Škodák už to teď určitě bude mít. Už si vybral veškerý svoje neštěstí a... No a máte tam teda niekoho z Love Islandu? Máme za Islandu Dana Štefka. Štefka, dobré. No a vlastně i Honzi Michálka, který tady není. Jedna taková, jak bych to řekl, bulvární informace, že oba měli stejnou přítelkyni. Tak to takéto sa veci u vás dejú. To je velice pekné. Ale musím říct, že sportovně to vzali a jsou nad věcí. Asi to zobrala aj priateľka športovne. My máme tiež Shelbyho, ktorý je s 30-kou na drese futbaliku. Barber a osobnosť zo show Love Island pochádza z okresu Dolný Kubín, je zakladateľom a riaditeľom MFG Barbers Academy. No a k nemu sa chodí strihať aj samotný Luca Brasi. Širšie publikum ho teda spoznalo v 5. sérii reality show Love Island.
kam prišiel ako bombshell, to sa mi páči to slovo, keď to niekde počujem, v živote som nepochopil, čo to znamená. New bombshell entered the villa. Tak áno, športovec a showman, ktorý sa nestratí teda ani na ihrisku. Musím říct, že Bárbara v týmu ještě nemáme, tak snad nějaký hostování proběhne. Tak, ale zase opäť máme v tomto zápase 1-1, čo sa týka hráčov, čo boli v Love Islande. Je to Takže tak? Co teď Adam Borik? Petro, my kedy budeme takéto hrať? Musíme ísť do nejakého Love Islandu alebo niečo. No, nebo do nějaký veteránský ligy. No asi hej, asi hej. Dodo zkoušel prověřit Dominika Olce, ale také nic. A teď Zajo, vysoká střela. 15. minúta zápasu. Stav stretnutia stále 2-2. Na ihrisku vidíme už aj Milarda, Šimona Fuzáka. Vidíme tam aj Danča Mašuloviča. Upřímně, Milardo je pro mě jeden z nejsympatičnějších hráčů ze Slovenska, protože uskupení Naked Bana následují od jejich počátků a musím říct, že mají podobný humor jako já, takže... Áno, ja tiež mám rád tupý humor, takže ja som úplne tiež ich fanúšik celkom. Taktiež je na ihrisku aj spomínaný Shelby. A Dominik Holec s 2 metrami nebude mať problém. Pozrieme si, akú má kopaciu techniku Bronkor futbalovej. No, teď naše hokejka Dicky ztratil balón a snažil se tam dávat crosschecky, bodychecky, ale rozhodčí nepřipustil, takže faulíček pro Slovensko. Štandardka pre slovenský výber. Áno, pozor. Dominik Holec. 3-2 pre slovenský výber. No tak akože Škodiak má čo doháňať. Nádherná strela, nádherná. Dominik Holec dostáva Slovensko do vedenia krásnou strelou. Snad nevystřelí. V hlavě jsem si to říkal, no. Si myslel, že dá home run, ale nie. A opäť, aj. Rozhodcov máme zaplatených, takže zbytočne sa tu hádate. Ak budeme hrať v O2 aréne, ani my sa nebudeme hádať. Já mám A souboj na hraně pravidel. Dominik Holec zase tam. Teraz zkusí Zajo. Aj, těsně. Přišlo, kdyby Škodiák to chtěl chtít hlavou. Pozor, nebezpečná situace a těsně vedle Hraby netrefuje branku. Chybilo opravdu málo, aby to skončilo v brance a myslím si, že pro Dominika Olce by to bylo velice těžký, ale na neštěstí Hraby ještě neseřídil mířidla. Už to je hrozně těžký, jak jsem tady na cizí půdě, tak říkat něco nepřátelského. No, Že mi tady vynesou pak lidi v zubech. neboj sa, máme tu len Samira, ktorý by ti možno ako, ale... A pozor. Máme tady první strkanice. To k derby patrí, to musí byť Milardo spomínaný. Ak dobre pozerám. Vždy to musí byť Slovensko, Česko, skrátka bude vždy derby. Je to To tak. k tomu patrí. A ty si sportovně s Johnny Jasné. Milardo podal ruce a všechno v pořádku. Tak to má byť. Nejhorší, Dominik. když ty nefotbalisti, kteří nehrajou tak fotbal, se snaží, ale... To keby dal druhý gól Dominik Holec. Tak tady položím sluchátka na skle. A 3,5 hodiny domů. Cez Brno. Ne, to bych jel snad přes Pardubice. Jenom dopovím myšlenku, že když ty nefotbalisti se snaží hrát balón a omylem prostě trefí hráči, oni to nechtějí, nevědí, že se to nesmí a tak takhle vypadá. A teď výborně Škodiák! Výborně na podruhý! Tak Denis Juriček teraz na 2-krát nedokázal. Aj. Tak teď obrovské akce na obou stranách.
Tohle je ten fotbal, co chceme vidět. Áno, teraz veľmi pekné zákroky. No, tým fotbalový má veliký problém s bráněním a to je to, co nás trápí celou sezónu, ale v 8. fotbalové handballské lize to není tolik potřeba, ale tady to potřeba bude. Tak uvidíme, jestli se tým adaptuje a začne bránit lépe a nenechají střílet jen tak hráče. Tak máte problém s bránením, ale ak som dobre sledoval, si postúpili, alebo... Postoupili jsme. Tak ako, asi tam brániť netreba. Ne, správně jak říkáš. Akce 3 na Škoďáka často a většinou to končí někde hluboko v lese nad bránou. Takže i sám překvapený, že tady lítají balony do brány a ne nad bránu. Ja som veľmi naozaj zvedavý, ako sa využijú divoké karty v tomto zápase a hlavne ako to využije tým futbalovej. Snad to využije. Predsa len aj pre nich je to niečo nové. Je to i těžký v tomhle vyrovnaném souboji, kdy je to o jeden gól, tak neudělat chybu, aby nevyužili špatnou kartu, soupeř nezduplikoval. No, těžký. Súhlasím. Je umíče Adam Borik, majitel firmy Jabko levně. Nevím, jestli si viděl nějaké reklamy, lítá to podle mě všude. No to som videl, som moc nepochopil tomu, ale videl som všade také nejaké drahé auta. Aha. No tak potom som si to nejak naštudoval. Ale tam vystupoval aj ešte niekto, nie od vás, či nie? Či sa mi to zdá, lebo... Kit Ivan. Áno, Kit Ivan, áno. Založili tenkrát tu firmu spolu, pak Kit Ivan odešel a vrátil se zpátky. Takéto biznisy, aha. A teď od té doby, co vlastně Adam Borik vystupuje jako hlavní hvězda firmy, tak mu to funguje. Teď začali točit na YouTube. Má první video, který přesáhlo za jeden den 200 000. Wow, Kdy sú čísla. poslední z 5 lidí, co zvednou ruce od stolu, tak vyhrajou nějakou částku peněz. OK. Měli tam nástroj v podobě hadů a pavouků. No, vyhrál to Ivan nakonec. Tak asi, tak to... A pokiaľ viem, tak Kid Ivan má veľmi zaujímavé podcasty, ktoré sem tam sledujem teda aj ja, keď sú tam zaujímaví hostia. Lebo na vašej influencerskej scéne sa tiež dejú veci zaujímavé. klidně střílej. Som zachytil tam nejakú Teresku, ktorá bola aj so svojím priateľom u Kida Ivana. Aha. No zaujímavé je to aj u vás, aj u nás. Ja už to ani nestiam sledovať, pravdu povediac, lebo mne sa zdá, že každý jeden deň je nejaký nový influencer. Je to takých spousty, ale Len my dvaja nie sme v podstate. Tak Je my to sme tu tak? v podstate z tohto celého tu najmenší influenceri. Takže ja som Přesně, ešte přesně. menší jak ty dokonca. jsou taky mikroinfluencery, mi to tak jako vyhovuje. Že? Nechceš zľavové kódy, alebo... Mám slevový kód u značky kamaráda, který má značku Makáme a mám tam Pedro 8. No tak aj ty už máš zľavový kód. Tak ak ma teda sleduje nejaká známa značka, tak kľudne ma môžete osloviť. Veľmi rád váš zľavový kód použijem. Hezky. Dobrý obrany zákrok. My dva, treba povedať, že Dominik Holec už zachránil nejaký ten gólík, ale aj na druhej strane po 2 pokusoch Denisa Jurička, Škoďák fantasticky drží svoj tým ešte v hre. Teď se jako odkopává. To bolo pekné do bezpečia, takzvaně. No, musím říct, že jsem zvědavý na to, jestli se poběží nájezd nebo penalta proti Holcovi. To jako... To môže byť zaujímavé, to máš pravdu. A skluzíček. Erik Jendrišek. Vidíme, jak s tímhletím Epi naloží, jestli to bude střílený center nebo střela. A pozor. No, pekná strela, treba povedať, že Branka nemá moc dobrý výhľad spoza hráčov. Škoda, že jsme tam neměli našeho hokejku Dickyho, který by to patou nějak tečoval, to má hrozně rád. Opäť Dominik Holec až na polovici súpera. Výborný
výborně Škodák. No, zatím je to představení obou brankářů. Áno, správne, Shelby opäť vo veľkej šanci nedokázal prekonať Škodiaka. Treba povedať, že Filip Bolec dosť zásadným spôsobom pomáha vlastne v útoku, zaklada tie útoky v podstate na polovici ihriska. A to je vždy malo v futbale, ako vieš, veľkou výhodou, keď máš brankára, ktorý vie hrať s nohou. To určitě. Jde o to, že i Škodák se snaží často vybíhat ven, ale podle mě dnes navnímal, že mu kluci v obraně moc nepomáhají, tak je radši přibitý, přikovaný na čáře a moc nikam nevyráží. Já mám rád slovní spojení Škodák opět na výletě, to používám často. Áno, musíš mať na to samozrejme aj hráčov, ktorí ti pomáhajú pri tom. Aha. Teď holec zkušeně, ale koukám, že fotbalový na vývoj utkání už reagoval tak, že nedává nejsilnější pětku, ale nejsilnější hráč je v každé pětce, takže v této máme Čermyho a Epi je ve druhé. OK. Možná to ani nebylo reagování, spíš, že se někdo pozdě vystřídal. S tím střídáním míváme občas problém, protože, jak jsem říkal, každý chce hrát. Luka Brasi na výlete. A nahnevaný na rozhodcu. Dostal si nepříjemný údery od Čermyho. No, teď Dan riskuje, ale naštěstí to tam nějak vymotal. Tohle je náš Dan z Love Islandu a taky zároveň hokejista, takže... Hokejista, váš hokejista, no tak to sa klub potešil teda. Často říkáme nejhezčí tvář našeho týmu. Tak A to pozor. musí byť, keď si v Love Islande. Obrovská chyba. Jaj. Naštěstí nepotrestal. Erik Jendrišek sa dostal do tej príležitosti, ale... Aha. Tak teďko Zovíček netrefil. Johnny tam stál v brance, nevím, proč stál v brance. Asi jistil holce, kdyby to náhodou šlo za jeho záda, že by to chtěl on. Možná tam taky doběhly nějaký debaty o tom, že chyť to za mě a tě dostanu do Sparty víc. Ale vidieť, že je futbalovej aj, tak to bol to faul jednoznačne. To možno uvidíme aj kartu. Jo, žlutý kartónek. Tá karta. Treba povedať, že futbalovej sa dostáva do tých príležitostí. Teraz je pravda, že tá posledná bola viac menej nevyužitá. Keby to možno išlo na bránu, tak už by bolo vyrovnané. No, bude hrát taky hodně, že 27. minuta. Ta fyzička není u těch hráčů taková jako u klasických fotbalistů, takže teď už bude hrát role o tom, kdo má víc síly do prvního poločasu. A možno sa dočkáme, ešte to samozrejme ďaleko. Johnny Trestňák. Ale možno sa dočkáme aj samostatných nájazdov, pretože opäť pripomíname, že zápas nemôže skončiť remízou. Po remíze nasledujú 3 samostatné nájazdy na obidvoch stranách. Toto bol tiež faul, ktorý si rozhodca nevšimli. Nevadí, nebudeme plakať. Ale keby sme prehrávali, tak samozrejme budeme. Asi jste zaplatili málo. Tak evidentne sa budeme musieť porozprávať. Bude muset jít předseda do kabiny rozhodčích o poločase. Tak ako sa to robí, áno. No, každopádně já doufám, že se to rozhodne v základní hrací době, protože nájezdy, byť by byly atraktivní, tak pro moje nervy, já to nemám rád. Penalty, nájezdy, to je vždycky něco, co nerad vidím. V Soce jsme takhle prohráli ve čtvrtfinále s Rumunskem přesně na Soka nájezdy. Áno, to som sledoval. Veľmi smolne, že základná časť skončila s 0 inkasovanými gólmi a hneď v prvej vyraďovačke takto nešťastne, ale zase treba povedať, že s týmom, ktorý patrí medzi tú svetovú špičku, takže určite to žiadna hanba nebola. Naopak sa teším na Šimon Fuzák.
Naopak sa teším na majstrovstvá, ktoré budú teraz v Nemecku. V Essenu, správně. Essenu, to bude naozaj fantastické. Ve skupině Argentina, Indonésie a Německo domácí, takže Tak to bude, zápas s Nemeckom bude určite fantastický, pretože Nemci naozaj tento sochu robia naozaj veľmi dobre a kvalitne a teda aj výsledkom toho je, že na ich území sa teda konajú majstrovstvá sveta. no já věřím, že na Slovensku taky vznikne soka, že budeme mít bratrovražedné souboje a zároveň i přátelské utkání. A pozor! Pozor! Škodák dává gól! Tak je to golman golmanovi! Jaj, bože, som si myslel, že zase o niečo budeme lepšie a zase. Zase jsme to okopírovali. Já jsem koukal, jak ten míč letí, já jsem nevěřil Pozri svým sa na očím. to. Pekne to trafil, to treba uznať. 30. minúta, čo chvíľa by mal No už máme 32. dokonca. A máme polčas, tak ako sme spomínali, takže po prvom polčase slovenský futbalik tým remizuje z futbalovej z Česka 3-3. Takže sa môžeme tešiť na druhý polčas. No a zatiaľ si môžeme zrekapitulovať, že zápas ovládli bránkári oboch tímov. Dominik Holec. No a ideme, pozrime sa na to. A tentokrát neumyselný samozrejme. No, pri takýchto rozbehoch je to vždy nebezpečné, ale Milardov sa samozrejme ospravedlnil hneď, pretože Jasně, první bere balón, druhý nohu, to je, Tak, kdyby tak tam to byl vždy rychlejší bývá. Milardo, tak ho vezme do to jako. Pozor! pekný pokus. Ktorá teda trefil někoho z hráčů. Čermy na Hrabiho, ale ten poslal do autu a nenašel nikoho ze svého týmu. Zatím je to taková oťukávaná, vždycky na tom začátku, než si tým přijde kudy, to zkusí, ale A hlavne ani jeden tým určite nechce urobiť chybu, hej, keďže je to stále 3-3, tak naozaj to nebude asi nejaká otvorená bitka. Skôr taktické zmýšľanie oboch manažérov, oboch trénerov. Zajo! rozsvištělo to vedle Škoďákový branky. A zřejmě i stečí, takže uvidíme rohový kop. Ktorý rozohrá Erik Jendrišek. Nakočenie príprav prišiel tam aj Luka Brasi a Dominik Holec až hlboko v poli supera, to je naozaj aj nebezpečné. Je to tak? Dominik Holec opět zkusil pozornost Škoďáka. Ten musí dát dlouhý nákop na Hrabiho, ale ten nespracoval balon, takže auto opět pro slovenský tým. A Luka Brasi sa dostáva, no neuveriteľný Škoďák. Luka Brasi Výborný zákrok. s nervami, no predsa len, ale samozrejme aj zagratuloval svojmu superovi, pretože to bol naozaj dôležitý zákrok. Luka Brasi mohol vystreliť skôr. No, já bych se Luka Brasimu takhle pod nohy asi nechtěl vrhnout. Tak, správne. Tak jak sme videli v prvom počase Luka Brasiho častokrát ako posledného hráča, teraz sme ho videli, alebo teraz ho vydáme na hrote. Je to tak, Slovensko trošku poupravilo strategii a co jsem koukal loni, tak Luka Brasi za to umí vzít a umí trefit míč a dát góla. Tak uvidíme, jestli mu to dneska vyjde. Já doufám, že ne. Treba povedať, že on naozaj vie tú loptu zakryť, však má na to aj postavu, že vie zakryť tú loptu. Takový Vystriedal. souboj Doda s Brasim, no, to si víme, kde je vítěz. Šimon Fuzák. No, pro fotbalu je to takový trošku reality check, protože cesta v Hanspalce byla naprosto jednoduchá, byla procházka růžovým sadem a dneska podle mě první těžký soupeř, na který ho narazil tým fotbalový.
Teď taková komická situace, kdy Ivan patou se snažil najít Adama Boricha. Otázka, chcel to? Nechcel to? Chtěl chytit balón, ale jestli to chtěl udělat takhle, těžko říct. A faulíček je na druhé straně. Ivan pomohl na zem. Jednomu z hráčů Slovenska. Samuelu Kulifajovi. Jendrišek, Dančo Mašulovič! 4-3 s číslom 11, Dančo Mašulovič. Manažer týmu Senica ukazuje svoje futbalové kvality, ktoré vo svojej kariére využil aj v najvyššej slovenskej súťaži. No, střela skoro z půlky zaplavala, Škodák o ní vůbec nevěděl, takže zaplaval krásně do branky a 4-3 pro slovenský tým. Už to chtělo nějaký golík, už to bylo takový do uspávacího tempa a jsem rád, že na jednu stranu, že slovenský tým probral. Možno sa to rozbehne a futbalovej, tak v podstate aj v prvom počase, keď tým futbalovej prehrával, začali tlačiť, bolo to opäť zaujímavejšie. A stále je to len o jeden gól. Čakám na tie prvé divoké karty, to... No já jsem zvědavý, jaký karty si týmy vytáhly. Výborně přeskočil Zaja Škodák. Zajo sa nebali zo súboja. Prudká rána, ale vedle branky, takže Dominik Holec nemusel zasahovat a rychle posílal balón dopředu. Je zaujímavý zápasnícky súboj. Tady vyšel vítězně nakonec Michsako, který nastavil zadek a jenom držel balón a nemohl se k němu nikdo dostat. Do tohto súboja sme vybrali zlého športovcami. Nevadí. Epi prověřil Holce. Nevyhodil nás Zaja. Pozor! Zkoušel Rabonkou zakončit, ale to se mu nepovedlo. V lige sa mu to podarilo dokonca, v Bratislavskej lige, tak to zakončil. Čiže to je jeho obľúbený štýl. To ideme do súboja aj s brankárom, prečo nie? Škodák si chtěl vyzkoušet kličku podle mě a nakonec si to rozmyslel a tak jenom levačkou odklidil. Opäť Erik Jendrišek, fantastický. Aj vyskúšal, avšak nad. Čermy pohlídal to teď Erika Jindřiška. Pozor, teď Johnny protáhnul Dominika Holce. Takže roh pro fotbalovej Dodo s Čermym a Čermy si bere na starosti míč. Našel Hrabinu a teď fantastický zákrok Holce. Silný faul Čermymu. Prichádza to, čo sme spomínali. Futbalovej začína tlačiť opäť. Môžeme si pozrieť, no. Krásny reflexný zákrok. Je to těžký, když máš v brance takovýhleho golmana, tak prostřelit není jen tak nic jednoduchého. Ale stále máme 38. minutu a ještě tady nebyla jediná divoká karta. Veľa tímov využíva tú divokú kartu v druhej časti druhého polčasu, čo nie vždy je ideálne. Treba povedať, že už to môže byť neskoro. Treba reagovať počas celého zápasu. Neskôr to už tie týmy pochopili aj v ligách. Zažili sme dokonca divokú kartu hneď v prvej minúte. Myslím, že v Trnave to bolo. Takže netreba sa toho bať. Zaujíma ma naozaj, ako využiť divoké karty tým futbalovej, pretože je to pre nich niečo nové. A Luka Brasi, tak keď už ste dali dole. No, on totiž Adam Borik taky umí trošku bojové sporty, takže tam přidal trošku toho MMA.
Ale vypadá to, že Luka Brasi se směje, tak Jasné. snad to není klid před bouří. V roku 2024, keď sa hral zápas, Luka Brasi bol spolu s Mašlovičom vo víťaznom týme, tak hral proti, neviem povedať, akému českému týmu a tam faulovali jeho brata. No tak potom ho vypustili na ihrisko a išiel sa pekne mu to išlo vrátiť a nebolo to teda pekné, ale myslím si, že v tomto zápase... Je to gól! Štěpán Epy, Studnička, jeho druhý gól v dnešním zápase. Ivane, klidně povídej, dával Luky, Ivan. Nebudem nič hovoriť, už sa s tebou nekamarátim. Pozor. Ajajaj, no tak tu pozor. Hezky. Začína pekličko. Takže 10 sekúnd, vysvetľuje aj rozhodca Marek Pajči, ktorý je hlavným rozhodcom tohto zápasu. Kto to ide kopať? Čermy. Čermy. Tempo Praha, 4. liga. Ale... A neproměňuje. 4. liga versus Polska, to je rozdiel. Je to tak? Polska, to je rozdiel. Je to tak? Máme tam teda... A trocha je škoda. Takže máme prvú divokú kartu za nami. No, zajímavý tah z týmu fotbalovej, který vytáhl kartu hned po gólu. Chtěli otočit v rychlém sledu, ale nepovedlo se. Už nám zbývají jen 3 karty, tak uvidíme, co tam ještě máme schované pod čepicí. Ale vidíš, že to tempo už není takové, že už ty síly opravdu docházejí. A... Už to bude len neurobiť chybu. Zbývá nám do konce zápasu něco kolem 10 minut. Zatím remízový stav. No? Promiňte, 20 minút. Promiň. 20 minut. Jak jsem zblblej si 20 minutový zápas. Áno. V soce máme taky 20 a... Aj, prišiel nám, kto to prišiel? Ego, dobre vidím. Aj, a máme tu aj Jdeme Ega. len raz. No, tak tu máme hosti teda. Tak snad se přišel podívat na góly týmu fotbalovej doby. To určite. Na správnej lavičke je, takže nemyslím si, že by si pomýl. Aj. Ale... Dobrý. Nie. Čo Mal si chcel? jsem si, Nebola že si- penaltu si chcel. Ne, No, bál jsem tak se, že už. tam byla taková fotbalová pozice, kdy potřebuji vystřídat. Tak na druhej strane ďalšia vyložená príležitosť Zajo na ten Nahoru dolu. svoj gól stále čaká v tomto zápase, aj keď tých príležitostí už mal niekoľko. Poďme sa pozrieť na to znova. Zase sebou jako kopačky. Škoďák. Shelby. A Zajo, pozrite sa, jak tam čaká na tú loptu. Ale tam je Škoďákovo, tam je zavřeno. Tam je Škoďákovo. Tam stretnutia stále 4-4, tak na lavičke s Dalibom. Už aj Ego, takže možno aj Luka Brasi, no tak teraz tam máme samé reperské hviezdy. Toto by bol aj na pekný festival repový. Zostava. Ešte Zajo, ktorý pôjde na lavičku. A ďalšia príležitosť. Zajovi nie je súdené. Jedině dobře dneska. Pre teba. Tak počkaj. No každopádně my máme ještě jedno tajného žolíka na lavičce a to je X-Dam Király, který dal zatím 2 góly pouze za celou sezónu, ale jak je ta tráva trochu vyšší, tak on se v ní ztratí, takže já věřím, že vyplave z trávy a dá Podľa dneska tohto, góla. čo hovorí, asi viem, ktorý to je, keď pozerám na lavičku. A Dominik Holec, pozrieme sa na to. Ivan přestřeluje.
Trája, Dominik Holec aj ospravedlňuje svojim spoluhráčom, predsa len opäť na polovici súpera a keď tam stratíte loptu, tak je veľká príležitosť, že dostanete gól. No a dědeček našeho týmu nedal 100% vyloženou šanci. Škoda. Výborně Adam Borek. No, já si taky myslím, že to měl být roh. Ale rozhodčí to viděl jinak a co písně rozhodčí, to je svaté samozřejmě, takže výkop od branky. Podľa mňa odpískanie asi faul, alebo Je to možné, je to možné. rozohrané, to bolo taký zvláštny spôsob, že asi faul. No a futbalové opäť prikoruje Dominikovi Holcovi. Ten musí dávať teraz pozor a povedať, že čím ten čas ubieha, tak dostať gól je stále nebezpečnejšie a môže to byť ten rozhodujúci, ale opakujeme, že stále máme v hre 3 divoké karty, ktoré neboli využité, no a môže tam byť naozaj penalta, double goal, ktorý naozaj v tomto zápase urobí veľa, alebo powerplay. No, teď je možná správný čas, aby vytáhli další karty a nenechávali to až do konce, protože kdo ví, co se bude díky konci. Samozřejmě taky záleží na tom, jaké karty si vylosovali, takže předpokládám. Můj takový skromný tip je, že fotbalovej má druhou kartu žolíka. Tak, aby si vedel, Dominik Holec, druhý gól a opäť krásny. Slovensko sa dostáva do vedenia 5-4. Poďme sa na to pozrieť ešte raz. Na polovici, áno, na polovici ihriska. Takýmto spôsobom, myslím si, že Škoďák nevidel tú loptu cez svojho spoluhráča. Rozčiloval kvůli něčemu, jestli tam nebyl nějaký kontakt. Takže Ale bránkár, čo sa týka golov bránkara, vyhrávame opäť 2-1 a v zápase vyhrávame 5-4. Takže Nádherný gól, to musím smeknout klobouk. Dominik Holec krásne podbrbno z polovice ihriska, ale treba naozaj povedať, že Škoďák vyzeral, že tú loptu nevidel, že mal pred sebou obrancu, ktorý mu zacláňal. Obránce ještě tam stál Zajo, takže No, tak vizibilita minimální. áno. Teď se chtěl Čarmy rychle pomstít a vyrovnat, ale nepovedlo se mu to ani z rohového kopu a umíče je opět tým Slovenska. No a abych dopověděl myšlenku, tak myslím si, že fotbalový má žolíka, jinak by podle mě zahrál i druhou kartu, takže podle mě vyčkává, co zahraje tým fotbalik. Ale možná se mýlím a ještě tam Johnny vaří něco na konci, tak uvidíme. Každopádně fotbalek ještě bez divoké karty. Je to i těžké, máme tam silnější a slabší hráče, ale zahrát si chtějí všichni, takže i kdyby tam jsme dali tu nejsilnější pětku, tak stejně jenom na chvilku a tak si myslím, že je to krásně vyrovnané. Zatím si netroufnu říct, že by jeden tým byl lepší než druhý a šance jsou na obou stranách. Určite súhlasím s tebou, je to naozaj vyrovnaný zápas, vidieť, že oba týmy, aj keď tam nehrajú možno aktívni futbalisti, možno pár výnimiek, tak vidieť, že majú nejakú skúsenosť s tým futbalom, či veľkým, malým. A ten zápas vyzeral naozaj tak, že sa dočkame remízy a ty môžeš dostať infarkt pri samostatných nájazdoch, alebo vlastne samostatných nájazdoch, penalty nie sú po remízach a to Jen ty blbý. nemáš rád. Jen blbý. Aj. Epi orazítkoval tyčku. Dominik Holec sa hnevá na svojich obrancov. Poďme sa na to pozrieť ešte raz. Nádherný Škoďák našiel svojho spoluhráča. Páni. Čo chýbalo? Pekne si to povedal. 17. minúta, 18. minúta druhého polčasu.
slovenský futbalík vyhráva nad českým futbalom je 5-4, čo v malom futbale a hlavne pri špeciálnych pravidlách neznamená absolútne nič. Klidně bych si prohodil s prvním zápasem, že bychom vyhrávali 21-2. A to by si ani... to by si asi ani nechcel, to by nebolo také zaujímavé. Je to tak. Tohle je zajímavější zápas, sice zatím pro mě se smolným koncem. A další Ďalšia obrovská príležitosť. šance, to už je třetí za sebou, který fotbalový nedokázal směrnit do branky a přituhuje. Jenže bojím se pořekadla, nedáš, dostaneš. A teď pozor, situace 3-2. A žlutá karta. Žlutá karta. Tak nevím, pro koho vůbec teda. Že by faulík? Áno, si vyzerá, že tu je štandardná situácia, alebo lopta je pri rohovej zástavke, alebo teda pri rohu. Si... A pozor, to je někdo na zemi, ale kdo? A teď teda upřímně Poďme vůbec... sa na to pozrieť, čo sa udialo. Šimon Fuzák, dobre pozerám. A nepríjemný stret, ale Ne, kolínko. Áno, Šimon Fuzák. A tak to je Ajajaj. nepříjemné. Koleno Epiho, tak uvidíme, jestli to bude něco vážnějšího. Já doufám, že ne, ale už je na nohou. Však Ještě bolestivé grimasy, ale to je... Ale tohle je fotbalista ze Psár, ten něco vydrží. Všechno dobrý. Zatiaľ máme rohový kop, teda na ihrisku opäť Zajo, ktorý jednoducho na ten svoj gól stále čaká. Taktiež na ihrisku Shelby za Slovákov. Vidíme tam Danča Mašuloviča. No, ale teď musí fotbalový rychle zpátky. Samuel Kulifaj, ten má vlastné mužstvo v malom futbale, takže on malý futbal hráva pravidelne, má veľa štartov a naozaj tento šport miluje. A pozrite sa, Zajo. Pekný pokus Dančo Mašuloviča. Škodák naštěstí chytá roh pro fotbaly. Ešte 10 minút, ako povedal speaker na ihrisku Filip Mentel, 10 minút do konca tohto hviezdneho zápasu, po ktorom bude nasledovať veľké finále medzi Bratislavou a Trnavou. No ale ešte si poďme užiť tento zápas. Stále čakáme na tie divoké karty a pozrime sa na to. Pozor. Růžová, a ta znamená, proti sluníčku moc nevidím. Powerplay, A pozor. Kto pôjde dole od vás? 12. A to vypadá... S 12. Takže Čermy asi. Takže Slováci, Jo, Čermy. Slováci budú hrať najbližšie 2 minúty 5 proti 4. Veľmi dôležitý moment. A máme ďalšiu, pozrime sa, double goal vidím. Aha. Aj. Ale nevím teda, kdo jí zahrál. No. Takže, Dlhé 2 minuty. no, dlhé 2 minúty, lebo aj presilovka, aj double goal. No, nie je to príjemná kombinácia pre supera. Hrabe zkušeně drží balon v rohu a nechce k němu nikoho pustit. Takže ja som zvedavý, to znamená, že futbalovej musí mať penaltu Penaltu nebo žolíka? alebo žolíka, áno. Že môže byť ešte zaujímavé, keď majú penaltu. No, kdyby vyrovnali a kopali penaltu v 60. minutě. No, A vidím, že Štěpán už je zpátky na hřišti, takže střed nebyl tak Všetko vážný. je v poriadku. Super. Luka Brasi pri lopte, ktorý opäť zozadu diriguje svoj tým. Vystrelil
tesne vedľa. Ještě minutka tady tohohle pekla, kdy hrajeme po jednoho hráče míň a ještě, když dostaneme góla, tak double goal, no. Ale toto je skúsenosť, samozrejme, čo najviac ťahať ten čas, pretože v štyroch útočiť je za tohto stavu nezmysel, ale Erik Jendrišek, gól! No, tak zkušenost se nevyplatila. Tento gól je za 2. Takže máme rázom 7-4. Ak sa čudujete, prečo je... A divoká karta. A penalta. Penalta. Aj, teď by se hodil žolík. Takže penalta, takže český tým sa pokusí znížiť. Dominik Holec bude samozrejme proti. Martin Hrabina nedává. Tak, toto bolo tak zvláštne kopnuté, musím povedať. No, přímo do prostředka. Toto nebolo teda naozaj dobre kopnuté a pre Dominika Holca to bola čerešnička. Tak je to rázem o 3 góly, tak to už bude těžký. Ak nás náhodou počúvate a ste na štadióne, doneste Petrovi kapesníky, už vidím prvé slzy. Je to tak, no, je to tak, už to nevidím tak světle jako před 2 minutama. Opäť ukážka toho, že tie divoké karty urobia naozaj veľa. Bolo 5-4 vyrovnané, zrazu je 7-4 behom minúty. Krásný gól! Martin Hrabina! Po kombinaci s Epim a s Čermým, no. Teď jsme tam dali to nejsilnější, co máme. Teď můj smutek trošku pozdvihli tyhle 3 fotbalisti a Máme 7-5. na vyrovnání, ale No už to bude záležať len na futbalistoch na ihrisku, pretože divoké karty sme vyčerpali. Takže teď už se budou muset spoléhat na své nohy. tak, už len na svoje nohy. Luka Brasi opäť na zemi. Nevideli sme možno ten súboj úplne dopodrobná. Asi ruka. Ruka nebo faulí, každopádně míč pro Slovensko a teď musí kluci rychle zpátky a Čo Mašulovič, má tam Erika Jendrička alebo Exploita na ľavej strane, vrácia naspäť opäť. Luka Brasi zozadu diriguje svoj tým, zahra si aj Dominik Holec. Explo vybojoval ešte. Stále vidíme toho Zaja sa chce dostať pre tú bránu a chce dať ten gól. Najlepší strelec Bratislavskej futbalig ligy sa zatiaľ v zápase nepresadil. A nepresadí sa ani teraz, ale Slováci budú hrať. Alebo teda budú zahrávať rohový kop. no, chybí nám dokonce 3 minutky, takže spoustu času a zároveň málo času, takže uvidíme, jestli s tím ještě fotbalově něco udělá. Misky Vach jsou na straně fotbaliků. Pozor! Oj, Teď je Dominik Holec podcenil rotaci balónu. pekný zákrok. Veľmi, veľmi dôležitý, pretože ak by sa teraz podarilo futbalové skorovať, tak už to nebude také jednoduché. Tony. Nevyšlo mu to, až se to odrazil od něj, takže out pro Futbalik Slovensko. No, teď Dominik Holec svoji chybu napravil bravurním zákrokem a drží šanci na výhru Slovenska na 100%, protože vede Slovensko o 2 góly a bývá dokonce 2 minutky. Luka opäť na zemi, ale tentokrát bol odpískaný faul. Luka Brasi to bere s úsmevom. No a zahrávať ho pôjde kto? Zajo. Ten jednoducho ten gól musí dať. To... Teď vidíme souboj kapitánů v pokutovém pásmě.
Brasi Johnny. Tyčka, neuveriteľná. Dominik Holec z druhej. No, tak kdyby tohle sedlo Holcovi a dal hat-trick, tak No, to by bolo krásne. Opäť Zajo, ktorý chcel preniesť na druhú stranu. Luka Brasi, Erik Jendrišek a opäť Zajo. souboj dvou Eiffelovek nakonec teda dopadl lépe pro fotbalové. Adam Borik obral Zaja. A je to gól! Adam Borik snižuje na 7-6. Tak z ničeho, kde se vzal, tu se vzal. Fotbalový má už opět svoji kompletní silnou pětku, takže je to vabank. Luka Brasi do bezpečia evidentne. Zkusil na židli, ale židle nespracovala. No, Tak kdyby tohle hrál Hraby pro sebe, ale nakonec se rozhodl sklepávat na nikoho, takže šance nebyla nebezpečná. Čo Mašulovič. Teraz bude veľmi dôležité neurobiť chybu. Pre Slovákov samozrejme. Dokonce nám zbývá minutka. A Ška podrží loptu. A opäť Ančo Mašulovič. Tak toto. netrefil ani tu zadní branku. Tak. A Luka Brasi. Naštěstí Johnny překazil tuto cestu a A povedať, že už hráme poslednú minútu. Uvidíme, koľko rozhodcov ešte nastavia čas. Minimálne tú minútu určite. já doufám, že dostatek na to, aby jsme ještě vyrovnali. No, 20 minút sa nebude nastavovať, Petro. Teď už možná ty nájezdy bych si přál. Zajo ten gól dneska nedá. To skrátka nedá. Už sa robí aj tlak na rozhodcu. Ak sa to robí. No, tak je vidět, že tady je doma Slovensko. Ale ne. A je ten A je konec. koniec. Slovenský výber futbalík poráža svojich súperov z Česka futbalovej 7-6 s najtesnejším rozdielom. Treba povedať, že to bol naozaj vyrovnaný zápas brankárov a napriek tomu, že futbalovej postúpil z koľka tej ligy? Z 8. fotbalové ligy Hans Palky. Do 7. teda, hej? To 7. správně. Tak, my sme boli v podstate asi 7, keďže to bolo iba o gól, hej? Je to tak? No tak.